Čau lidi, tohle je nový video a já vás u ní chci přivítat. Tohle bude série, která bude mít hodně dílů. Doufám, že se vám video bude líbit a pokud jo, tak můžete dát odběr nebo like. Do ničeho vás nenutím. Zdor, tak jdeme vařit. Jdeme na to. Tady máme bompary a ty si... My taky. Dáme rozehra. Rozehřejeme. Není to možná. Takže bompary se vaří. No, trošku to lítá, jinak v pohodě. Tyho u nás. Jeden bompar si vezme. Nevezmeš. To je dobrý. Tak tu máme jablko. Ne, nežer ho. To všechno. No, teď na chvíli budete vád, než se to rozehřeje. Tak a teď tam přijde ta voda. No, stačí. Zamícháme to. Budeme míchat... Vařečkou. Ne, to skafou. Vařečkou. Ne, rukou. Ty blbeč. Zamícháme to v té vodě, protože to trošku poštulem. Je to ruka. Ty zašku. To nepotřebuji, takže odhodím. Tak Jaká mohla. Počkej. Vaří to vůbec. Jo, vaří. Tepla. Dáme tam jav. Ne, ještě ne. Ne, ještě ne. Všechno dobré, my jsme se inspirovali, ty kukařce, já nevím, ty se naučíš, co kukařka. Výborná kukařka, co to kukařka, co vidí. Ahoj. Všechno není techně, jo. Bude mít takhle, zkusíme. Vidíte, vybrání 5 minut, 4 minut. Už to začíná být kašička. Takže teď tam dáme kvasnici. To bylo pořádně dobrý. Teď počkej, nakrájíme jí. Ne, to se nekrájí, ta se drolí. Taky rozdro. Uj. A nebo ji tam hodíme celou. A ona se rozpadne. Tak v pohodě. Jdeme to tady. Ty můžeš vodu. Tak jdeme do Tu se nám to spojuje, ale nesmíme to nechat spojit, protože to musí být rozdělen, aby se to dalo sníst. Ne, teď to začneme míchat. Dobře, cukr. Ne, ještě ne. Takže a teď tam dáme trošku cukru. A ne všechen, jenom cukru. Pomalu zahustíme. No to by zatím mohlo stačit. Teď vodu. Přidáme to. Vodu. A teď tam dolejeme všechnu vodu. Pomalu při míchání dolejváme vodu. A pořádně to promícháme. Já myslím, že bychom... Vypadá to jak polívka, takže je to úplný blevajs. A chce to tam dát ještě trošku vody. Ne, vodu už tam dávat nebudeme, protože jsme chtěli dělat původně omáčku, ale je to polívka. To nevadí. Chce to jabko? Nechce to jabko, chce to Mentos. Ještě je to druhý. Možná, že nám to trošku vybouchne. Ty vole, toho kamu. Jo, už to lítá. Oh, ty kráso. Jsou dobrý. Wow. Mentos tam je. Teď to budeme chvíli míchat. No to začal. Ty ono to bouchá. A teď přidáme trošku kopice. A teď všechno. A teď to pořádně promícháme. A teď tam dáme trošku jablek. Zajímavý krájení jablek. Ne. Ty vole, to já dříve potom. Proč si řežeš prsty? Tak už dokud. Tak já to... Ale já na to Já vidím, to potom sebere. Tak jo, a jdeme přelejvat. Ty běž, poleš. Docela to chutná. Vypadá to jak normální polívka.
Kvasnicová polívka z jabka. A s touhle bombou končíme. Kurva, proč? Posral si mě.